Já vás vítám u dnešního videa. Dneska je ten dobrý, nejlepší den. Víte proč? Protože mi chybí 10 odběratelů do 100 odběratelů. Zrušně. No, dneska tak udělám dlouhý video, aby se to mělo co nejrychlejší a prostě až měli tu 100 už. Vždycky, když jsem vstával, jsem se oblík. Úterý, takže musím do školy, máme odpoledku, kámo. Čistit zuby. Chtěl bych vám moc poděkovat za těch 90 odběratelů. Jste fakt neuvěřitelný a vážím si toho. Tak. Teďka jdeme za psem. Právě Grinch. No. Teďka si může být prostě zaskákat na trampolínu. Takže jdeme. O to. Jsme tady na trampolíně. Fakt dobrý se jak zaskákat ráno, víš co. A já jdu zkusit nějaký triček. Přijďka dám. Spadnu můj mobil. Co teďka budeme dělat zase? Dáme si penaltu, OK? OK. Děkuju za těch 90 odběratelů a dejme teďka odběr, abych měl tu 100. Tak čus.